limitující přesvědčení. Máte je? Já určitě. Moje jméno je Honza Šrámek a já vás vítám u svého dalšího pravidelného videa, pondělního videa. Tentokrát je z proslulněné Fuerteventury, kam jsme se přesunuli na Vánoce s rodinou, užít si trošičku klidu a nadýchat, jak já říkám, čerstvého vzduchu. A protože jsem teplomilný člověk a my máme rádi teplo, tak jsme využili té možnosti a prostě zmizeli do tepla. Určitě jste potkali lidi, nebo sami jste někdy něco řekli, já na něco nejsem. Nebo vám to někdo řekl. A vy jste věděli, že to úplně není pravda. A možná jste někdy i pochybovali o tom vašem vyslovení, o té vaší větě, kterou jste řekli. Já jsem to udělal určitě. Ale tím, jak se člověk prostě získává nějaké zkušenosti životem, tak tyhle ty věci se mi povedly a daří se mi je měnit. A já vám chci říct takový malinko možná návod na tohleto. Když se nad tím zamyslíte, každý jsme se narodili jako nepopsaný list. A já věřím, že moji osobu určitě vytvářelo prostředí, kde jsem vyrůstal. Byli to rodiče, byli to nějaký trenéři, protože jsem sportoval. Byli to učitelé, byli to moji kamarádi a tak dále a tak dále. A kdybych vyrůstal v jiném prostředí, tak možná ze mě bude i mentálně úplně jiný člověk. A pokud tohle to vlastně člověk začne řešit nebo se nad tím zamyslíte, tak zjistíte, že vlastně takovýto já na něco nejsem vlastně neexistuje. Všichni známe pořekadlo opakování matka moudrosti, že jo? Používáme ho, určitě jste ho mnohokrát řekli. V jednom případě, pokud se bavíme o studiu, tak to možná je pravda. Ale jako když to vezmete všeobecně, tak opakování matka moudrosti nedává moc smysl. V angličtině to zní repetition is the mother of the skills. Opakování je matka dovedností. A pokud mi tohle v podstatě nějakým způsobem dává smysl, tak zjistím, že všechny tyhle ty věci a všechny věci, které mě možná doteďka limitovaly, jsou jenom dovednosti, to znamená skills. A pokud je něco dovednost, tak se to dá naučit. Určitě existují lidi, kteří mají na něco větší talent, někdo na něco menší. Ale když se na tím zamyslíte, zase se vrátím do toho dětství. Všichni umíme chodit. Nikdo neřekne, já neumím chodit, protože já na to nejsem. Většina z nás umí psát. Nikdo neřekne, no já neumím psát, protože já na to nejsem. Já neumím, nevím, počítat. No já počítat neumím, protože já na to nejsem. A když se na tím zamyslíte, kolikrát my sami říkáme, no tohleto já bych hrozně rád, já bych tak strašně chtěl, nebo chtěla třeba kreslit, mít, nevím, něco, chtěl bych podnikat, chtěl bych dělat LR, víte, kolikrát já jsem tohleto slyšel, a pak jsem slyšel, ale já na to nejsem. Já se vždycky lidí ptal, a na co teda jste? Já v rodním listě nemám napsáno vůbec nic, mám tam jméno, mám tam napsáno nějaký rodní číslo, myslím, a tak dále, kdo jsou moji rodiče. Ale nemám tam napsáno, nebude umět s počítačem. A já už jsem v jednom videu zmiňoval, že jedno z mých limitujících přesvědčení docela dlouhou dobu bylo to, že se nehodím na počítače, že jim prostě nerozumím a že to není pro mě, protože mi to řekl můj učitel, autorita, kterou já jsem uznával a věřil mu. A on mi tenkrát někdy ve čtvrťáku řekl, pane Šrámku nebo Honzo, už to bylo na strojárně, jak jsme se vykali asi, řekl, vyhýbejte se počítačům. To nejsou vaši kamarádi, hrajte hokej, vy rozumíte tomu gumovýmu puku se zatím honit, ale počítače, to není vaše parketa. A s tímhletím já jsem mohl si to nést do života. A teď si vemte, jaký by to byl průšvih, protože bez počítačů se nehneme. A já bohužel tohle poslouchám i od mojich vrstevníků, o lidí, který, ano, já jsem nevyrestl v počítačích a v té době počítačů to, co vidíte naše děti, který umí všechno. Protože pro ně to je normální. Nikdo vám z těchto dětí řekne, já na to nejsem. Já nejsem na mobily, já nejsem na aplikace, já neumím natočit video, já neumím udělat fotku, já si neumím otevřít, nevím, e-mail. Jak je to možné? Ale lidi, jejich rodiče, tohle klidně budou tvrdit. Může to někdy být i taková výmluva, že jo, já na to nejsem, já tohle neumím. Ale pokud teda uznám, že jsou to dovednosti, že jsou to ty skills, tak dovednost je něco, co se dá naučit. Stejně jako jsem se naučil psát, naučil jsem se chodit, možná se někdo z nás naučil kotrmelec, možná se naučil někdo něco víc. Chápu, že pro každého z nás může být něco složitější a něco jednodušší, ale vždycky je to o tom přístupu. To znamená, až zase někdy budete chtít někomu říct, nebo sami sobě, já na to nejsem, tak se sami zeptejte. A kdo to tvrdí? A jak to víš? Vyzkoušel jsi to? Ale ono nestačí třeba vyzkoušet to jednou nebo dvakrát. Vždycky na tohle funguje taková fajn otázka. Když mi někdo řekne, že na něco není,
tak se ho zeptám, jestli o tom je stoprocentně přesvědčený. Na tohle vám nikdo nemůže říct, že je, protože to by musel udělat spousty věcí. Vyzkoušel si opravdu všechny varianty, že se prostě s tím počítačem nenaučíš, nebo dělat obchod, nebo udělat někomu něco nabídnout, nebo něco, co by vás třeba v životě bavilo a posunulo dál. A o tom já dneska mluvím. Samozřejmě, pokud něco v životě nechci dělat, tak je to jasný. Jo? Ale mnohokrát lidi tvrdí a možná i v sobě mají, já bych hrozně chtěl se třeba naučit nějaký sport, chtěl bych se naučit tohle, chtěl bych se naučit tohle, ale nemůžu, protože já na to nejsem. Takže znovu, až se bude chtít znovu zeptat, nebo znovu někomu říct, já na to nejsem, tak se zamyslete, jestli to není jenom výmluva, anebo jestli to není to, že jste tomu jenom nedali dostatečný to opakování a tím se z toho stala dovednost. Protože 99% věcí, které v životě děláme a které umíme, jsou pouze a jenom dovednosti. Ode mě to všechno, těším se na vás příští týden a určitě doporučuji si to video pustit, protože pro vás budu mít takovou super nabídku do nového. Mějte se krásně, zdravím vás.